A naším dalším hostem je Niki Tučková. Ježišmarja. Niki Tučková, my jsme půl hodiny předtím nacvičovali, že má přijít z jeviště. Je vidět, že se to podařilo. Posaď se u nás. Niki Tučková, kdo z vás sleduje internet, musel vidět videoklip k písni Rich Boy. Já myslím, že ty jsi jedna z mála, která se dostala do americké talk show v Chelsea Lately, nebo jak se jmenuje ten pořád, to pouštěli a říkali, takhle v Československu mají pocit, že se mluví anglicky. Tak jsi hrdá na to, že jsi dobila Ameriku hned svým prvním klipem, předpokládám? Yes. Můžeš i díl jako anglicky, to tady všichni přeložej. Yeah, I will speak in English if it's, no, it's not okay, problem jako, for you. For me úplně OK. And if you don't understand, don't worry, be happy, I will translate. Jo, já jsem úplně happy. Pojďme si říct, koho to napadlo takhle, nebo jak tě to tak napadlo si doma sednout, vzít klávesy a natočit písničku, krásnou písničku? Já jsem z ní na poprvé pochopil jenom, že Zemana je lepší než Obama. Yes. A že chceš být jako Lucka Vondráčková a Agáta Hanichová. Yes, because girls have nice boyfriends. Tyhle ty dvě jako? Yes. To chápu. I want to somebody who have money, hey? Mhm, have money, to je jasný jako. Prosím tě, jak tě to napadlo, takovouhle písničku, jakože doby do svět, hit, takovouhle krásnou hitparádovou záležitostí? I think I'm beautiful and singer. And I won't be famous. That's famous. All. To už seš, ne? Povedlo se to? Yes, a little bit. In word, here, from word, from you. A budou pokračovat další hity, protože já myslím, že tohle bych chtěl následovat určitě něčím. Of course, I won't. Tak nerozumí anglicky, tak pošpitáme si mi lingvisti, no. Don't worry. No, be happy. Yeah. I want to be famous everywhere, yeah. And now I want something in, how I say it? In another countries, yes. Mm-hmm. Like towns everywhere, yeah. And so now Polish is good. And I won't be famous everywhere. Everywhere. Yeah. Takže po Amerika teďko bude Poland. Yes, and everywhere, everywhere. Slovakia. Slovakia, no. Slovakia, no, ne. Germany, like Deutsch, yeah? And I don't know, for example, French. Nemusím říct, že tvoje píseň zaujala opravdu lidi po celém světě. Ty díky tomu máš spoustu přátel na Facebooku, všude po světě, protože je jasný, že mluvíš krásně anglicky, takže máš spoustu přátel na mezinárodní úrovni. A mně se líbí, že jako to není tak úplně jenom pro tebe, ale že se zastáváš i třeba českých politiků a vylepšuješ jejich obraz v Čechách. To je kabelka za první videoklip? No, it was in my first videoclip. Aha, takže my favorite. Takže cute. Original. Cute, že? Original Vuitton. Yes. Ne, ale mě zaujalo, že ty se zastáváš českých politiků, lepšíš jejich mediální obraz ve světě. Jak tě to napadlo třeba Petr Nečas? He is poor. He is poor. Yeah, úplně bez peněz, myslíš? I think that he needs some help. Yeah. It's sad. It's sad, jo. A najdete na YouTube třeba ještě komerční video na podporu Pospajšla, což je Pospíšil. Kdybyste to... Psát můžete na niki@tučková, že jo? niki@gmail.com. Pardon, takhle je ta správná adresa. Plánuješ ještě něčí, na něčí podporu natočit krásné video? Yes, of course. But I don't know, now it's very early, yeah? Now I have one beautiful new song. Uh-huh. In a Polish language. And... it will be very good, maybe. Ten si potom dáme, možná s tou podporou počkej po volbách, to bude potřebovat asi hodně lidí, to možná nebudeš stíhat točit videa. Yes. Niki Tučková se do té míry proslavila, že zanedlouho začíná dokonce její talk show. První česko-anglická mezinárodní talk show. Yes.
Slyšel jsem, že už máš první díl. It will be mine. Slyšel jsem, že už máš první díl. Kdo byl prvním hostem? Mr. Charles Schwarzenberg. Charles Schwarzenberg? Jaký byl? He is cute, very nice, and he is very, very good talker, yeah, in English. Because my show is in English language, yeah, because it's international for everyone. And he is very good talker, talker, yeah, talker. On je možná i stalker trošku, ale... To nevadí, pojďme dál. Never mind. Never mind. So he is very, very nice and and rich. He is rich. Yes, he have castle. To myslím, že jako bohatšího nenajdeš. Já myslím, že takže se můžeme těšit. Kdy začíná talk show? I don't know. When somebody cutting this video? Yeah, video. The yes. Mm-hmm. Video with Charles, I jasně, mean. Jasně, yeah? Jasně. Sure. And it will be finish everything what I need. It will be on YouTube, so you must watch. It's nice. A jaká bude periodicita? What? Periodicita, jako jak často to bude, ne perioda, jako... Ne, o tamtom jsem nemluvil. Jako jak často na tom YouTube budou nový videa? Máme týden třeba, pak máme 14 dní. Yes, I think one month. No mouthsta, to se máme na co těšit. Yes. Já myslím, že Niky Tučková úžasná. Pojďme asi odhalit pravé příjmení, pravé jméno, pravou identitu. Samozřejmě herečka Táňa Malíková, která stvárnila Niky Tučkovou. Odstrojím se, lehce. A změnila jazyk, jste si možná všimli? Přešla z... Dobrý večer. Z Nikliše? Nikliš tomu říkáš? Nikliš, no. No, Nikliš. Občas to není poznat, ale ty jsi normálně herečka, která byla obsazena do písničky Rich Boy, což bylo virální video. Ano. Musela se, to jsem se chtěl zeptat, nějak na tu roli té blbý blondýny připravovat, nebo to šlo úplně přirozeně hned? Přirozeně. Jako, přirozeně. Jasný. To šlo samo. Takže tě vybrali, ty jsi stvořila tuhle herečku, ale to trošku přerostlo asi ten rámec. Předpokládám, že na začátku to měla být jednorázová záležitost. Překvapil tě ten úspěch? No, překvapilo, no, úspěch, úspěch. No, úspěch to je, 3,5 milionu. No, dobře, úspěch, budeme tomu tak říkat. Jo, Dáňo, mezinárodní úspěch. Of course. Of course, no. Byla jsi v talk show. Taky. Americký. Taky, no. Většina lidí si myslela, že se objevila nějaká, promiň, blondětá kráva, která neumí zpívat a anglicky, ale oboje dělá. A bylo tam strašných lidí pobouřených, nebudeme jmenovat, ale jeden z nich byl třeba Jiřík z Doležel, který o tom napsal asi 16 sloupků. Fakt. Mm-hmm. Ten se tím zabýval jako bývalý psycholog. Z psychologického hlediska to rozebíral. Co je kdo dneska schopný udělat pro popularitu? Jo, neumí zpívat, ale zpívá a neumí anglicky a zpívá anglicky. Spousta lidí to vzala vážně, to tě nepřekvapilo, protože to neměla pocit, že to je tak průhledný for, že na to přijde každý? Nepřekvapilo, protože vlastně účel toho byl, aby to bylo na té hraně uvěřitelnosti. A neublížil mimochodem Niky Tučková Táně Malíkově jako horečce? To je otázka, to se uvidí teprve, až tu školu dokončím a... A budeš bez angažmá? A budu na pracáku. Prosím tě, mě ještě zajímalo, ty na tom internetu ještě nejenom, že teda zachraňuješ politiky nebo jejich reputaci, zpíváš krásně, ale radíš třeba, jak se cvičí yoga, jak to prospívá zdraví? Ano. To je jako další tvůj směr, jo? Kromě zpěvu a záchrany politiků. Tak ona vlastně, ona tak, ta Niky, ona prostě potřebuje komentovat tu situaci, co se jí děje, že jo, to, když vidí v televizi, že nějaký Peter Bedvedr má trable, tak potřebuje prostě mu pomoct, že ona je honáholka, ta Niky. No a prosím tě, a proč zrovna jogu? Lidi píšou, že mám trojitý brady a podobně. Můžete si povšimnout, ano. Mám trošku problémy se štítnou žlázou, takže tady taky nějaký kilíčka, že jo. A tak si z toho začali dělat srandu a probíhali tam komentáře typu, že mi rostou dvě hlavy z krku a tak dál. Holky vymysleli právě toto video, který je yoga na krk. Yoga for neck. Yoga na krk, to je originální, myslím. Takže jakože Niky vymyslela cvičení, který pomáhá vlastně na ten její krk a to je tohle. Jak velký je rozdíl mezi Niky a Táňou? Ptám se, protože jsem našel... Chtěl jsem se teda pozvat, ale pak jsem zjistil, že to nejde. Na Facebooku si založila událost první ročník dámské jízdy aneb udělej si culík a pij. Yes.
Sakra, tohle se muselo vytahovat. Tohle byla prostě úplně normální dámská jízda na vesnici, v rodinném baráku, kde jsme se s holkama po prostě dlouhý době viděli a šli jsme se tam opít a dělat takový ty holčičí věci, jako bavit se o chlapech a nevím. Až v podstatě tomu rozumím. Proč ten culík byla ta podmínka? No, protože mám ráda, když se udělá nějaký poznávací znamení, nějaký party. To znamená, pojďme si všechny vzít sluneční brýle, udělat si trapnej culík a pojďme prostě něco vymýšlet a hrajeme hry různý a dáme tady tyhle kraviny holčičí prostě. Myslím, jako že s kama ty seš takhle? Když slyším ten přízvuk. S kama? No? Praha to nebude? Praha to nebude, nebude to ani Brno, nebude to ani Ostrava, je to Kopřivnice. Niky Tučková alias Táňa Malíková.